Či v tom je rozdíl přístupu k těmto zařízením, které mají skutečně vliv na zdraví, na populaci a zařízení pro vrcholový sport. Když už ta zařízení jako taková se dělají, tak samozřejmě na těch konferencích se vymýšlejí, jakým způsobem by měly fungovat. Tady na tom zvolení nám takový žlutý obrázek. Ta zařízení musí mít určité, musí tam platit určitá pravidla, aby to obec fungovala. To není záležitost kuřiny, to je obecné vyjádření toho, jak by mělo vypadat wellness centrum. Jsou tam vidět ty vazby vzájemné, jakým způsobem by to mělo fungovat. Toto prakticky funguje pro všechna možná wellness centra, tak, jak mají být, a když to srovnáte se spoustou zařízení, které si říkají taky, že jsou wellness centra, uvidíte, že to nemá tady s tímto společného nic. Podstata je taková, že to musí obsahovat dvě základní věci, a sice to, že jsou tam takzvané suché pohybové aktivity, to znamená aerobní zóna a podobně posilovny se zařízením, které nějakým způsobem zlepšují kondici toho jedince, který to zařízení navštíví, a potom je tam takzvaná ta mokrá zóna. Pravda je, že obě dvě ty zóny jsou v určitých vzájemných vazbách. Pravda je, že to celé musí fungovat ekonomicky, že tam musí být jedny jediné šatny, kde je možno chodit jak do té vrchké zóny, tak do té suché zóny. Ty šatny se dělají pro zajímavost zásadně poedukačně. Nedělá se to tak, jak se to dělávalo dřív, že jsou zvlášť pro muže a zvlášť pro ženy, protože ta zařízení, u těch zařízení se předpokládá, že tam chodí celá rodina, a v žádném případě není možný, když uvedu příklad, že tam přijde, já nevím, otec s pětiletou dcerou, tak aby pětiletou dceru vyslal do dámské šatny a sám byl v pánské šatně. Či to prostě funguje zásadně, tady tohle to koedukačně, oni se rodina se společně převleče, potom jdou ke skřínkám, tam ta rodina má všechny ty věci jako dohromady, či to jsou takové věci, nejzákladnější věci, které u toho mají fungovat. Čili říkám tady všechno tady tohleto proto, aby nevznikl dojem, že tady vzniklo v Kuřimi něco, co je jakýsi nadstandard, že je to luxus, který není zapotřebí, ale podstatou toho je, že je to zařízení, které ve vyspělém státě a ve vyspělém městě je naprosto nedílnou součástí vybavenosti města, tak, jak je součástí vybavenosti města jakékoliv zdravotní středisko a jakékoliv jiné zařízení. Čili není to, ku příkladu, fotbalový stadion, který je samozřejmě zapotřebí, není to jednoúčelné sportovní zařízení, ale je to komplexní zařízení, které má vliv jak pro rekreaci, tak pro určitou relaxaci duševní tělesno. Čili to je asi tak zhruba, co bylo zapotřebí říct k tomu, proč se to vlastně vůbec Kuřimi tady tohle to dělá a jestli to vůbec má smysl nebo ne. Další, řeknou kolegové, pokud je o vlastní řešení tady toho zařízení v Kuřimi. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu Šamaríkovi za jeho, jak on říkal, obecné informace. No a pokud jsme do této chvíli mluvili obecně, tak v tuto chvíli tedy pánové architekti, nechám na vás. Hoďte si koronou, poprosím, pojďme tedy ke konkrétním informacím a k videoprezentaci.